Dnes spolu USA a Rusko ve vesmíru spolupracují. Spolu s Evropskou unií, Japonskem a Kanadou jsou na mezinárodní vesmírné stanici. Nebylo tomu tak ale vždy. Během studené války spolu USA a Sovětský se s nemilosrdně závodili. Nejprve o prvenství ve vesmíru a potom i na měsíci. Toto je vše, co potřebujete vidět o vesmírných závodech. Po druhé světové válce se rozběhl nový konflikt, a to studená válka. Tento konflikt byl ale jiný, jelikož se odehrával na dlouhou vzdálenost. Byť Spojené státy měly chvíli jako jediný stát na světě jaderné zbraně, neměli jak je nenápadně dopravit nad Sovětský svaz. Sověti navíc rychle stavěli vlastní bomby a potřebovali je jak dopravit na cíl. Sovětský svaz měl navíc menší letectvo a USA byla technologicky napřed. Proto Stalin v roce 1947 dává povolení začít stavět interkontinentální balistické střely neboli ICBM. Tyto rakety jsou inspirovány německou střelou V2 vyvinutou Němci za války. Jak USA, tak SSR si z Německa odvezli velké množství takových raket a samotných raketových vědců, aby z nich mohli čerpat inspiraci. USA ale v roce 1945 žádný raketový program nemá a je proto poměrně pozadu. Do vedení svého nového programu dosadí Němce a ex-nacistu Werhema von Brauna. Pod jeho vedením začne ze začátku malý tým v Novém Mexiku cestovat a upravovat z Německa dovezené střely V2. Během svého výzkumu se jim povede vystřelit upravenou V2 do kosmu a vyfotit z ní první obrázek Země ve vesmíru. To vede k nápadu. Tyto střely by se mohly použít ke špionáži. K roku 1955 už měly obě velmoci rakety schopné vystřelit objekty na orbit Země, což závod ještě zintenzivnilo. 29. července oznamuje mluvčí Bílého domu, že prezident odsouhlasil plán na vystřelení malého satelitu na orbit mezi červencem 1947 a prosincem 1958. Sověti odpoví založením tajného programu s cílem porazit Američany a vystřelit satelit dřív. Prezident Eisenhower se ale obával, že satelity obíhající Zemi by mohly porušit výsostné vzdušné území nad ostatními státy. Proto dal von Braunovi příklad omezit testování rakety Jupiter C, která by byla schopná dopravit satelit do vesmíru, pouze na suborbitální testy. Eisenhower tak nastavil precedens, že mezinárodní vzdušný prostor končí zhruba na hranici vesmíru a Země někde kolem 100 km. Sověti to ale viděli trochu jinak. Omezené testy Jupiteru C viděli jako neúspěch a dali si za úkol vystřelit na orbit Země satelit. 4. října 1957 jsou připraveni a vystřelili Sputnik 1. Sputnik toho moc neumí. Jeho hlavním cílem je vysílat pípání zpátky na Zem. Toto pípání vyděsí celý západní svět a Spojené státy zvlášť. Eisenhower okamžitě nařídí zrychlení projektu Vanguard, což je projekt amerického satelitu. A v prosinci 1957 jsou Spojené státy připravené vystřelit svůj první vlastní satelit. Několik sekund po startu ale celá raketa exploduje a projekt je opožděn. V rámci OSN dokonce sovětský velvyslanec nabídne technickou pomoc Spojeným státům jako zaostalému národu. 31. ledna 1958 von Braun a jeho tým úspěšně vystřelí satelit Explorer 1 z Cape Canaveral. V březnu potom vystřelí další satelit. V roce 1958 je schválen a Eisenhower podepsán zákon pro letectví a kosmonautiku, který oficiálně zakládá NASA, neboli Národní úřad pro letectví a vesmír. O rok později pod NASA přejdou úplně všechny vesmírné aktivity a von Braun se stává jejím prvním ředitelem. NASA začíná vyvíjet novou rodinu raket Saturn, která má za cíl vyrovnat se Sovětskému svazu. Aby mohli obě velmoci vyslat člověka do vesmíru, musí se nejprve určit, jestli tam člověk může vůbec přežít. USA již neúspěšně vyslalo opice do vesmíru v roce 1949. Tato mise ale byla pouze suborbitální. Prvenství v tomto oddělení proto drží Sovětský svaz, který 3. listopadu 1957 na palubě Sputniku 2 vyslal do vesmíru psa Laiku. Laika bohužel při návratu zahynula kvůli stresu a selhání klimatizace. První úspěšný návrat psa se uskutečnil až v roce 1960 na palubě Sputniku 5. USA do vesmíru vyslal v roce 1961 šimpanze, který se z jeho suborbitálního letu bezpečně vrátil. Neúspěšně se pokoušel i o orbitální let 29. listopadu 1961. Šimpanz Enos to ale nepřežil. Když se ukázalo, že může zvíře přežít ve vesmíru, proč by nemohl člověk? Sověti proto začali navrhovat kapsule pro kosmonauty na oblast Země ve vesmíru. A 12. dubna 1961 překvapí celý svět vystřelením Juriho Gagarina na 108-minutový let kolem Země ve Vostoku 1. Gagarin se stal prvním astronautem a hrdinou přes celý východní blok a světovou celebritou. Lidé oslavovali, pořádali se průvody a oslavy větší než po konci války. Občané USA ale tak nadšení nebyli. Spojené státy také vyvíjeli pod projektem Mercury kapsule pro let do vesmíru, ale Sověti je prostě předběhli.
Až 5. května 1961 byl Alan Shepard prvním Američanem ve vesmíru a na rozdíl od Gagarina nedosáhnul orbitu. Prvním Američanem, který skutečně orbitu dosáhl, byl až John Glenn 20. ledna 1962, skoro rok po Gagarinovi. Navíc v roce 1962 si připsali Sověti další prvenství s první ženou ve vesmíru. Spojené státy byly silně pozadu a bylo s tím potřeba něco udělat. Prezident Kennedy byl ze začátku velmi skeptický vůči NASA a celému vesmírnému programu. Když by mohl, tak by je určitě zrušil. Během kampaně opakovaně kritizoval, jak plýtvá penězi. Ale po neúspěchu vzátku ze sviní a karibské krizi musel nějak pozbudit americkou veřejnost a dát jí nějaké dobré zprávy. Proto 12. září 1962 na univerzitě v Rice pronáší projev, ve kterém dává za cíl pro USA dostat člověka na měsíc do konce 60. let. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept. Rozpočet NASA se hned několikanásobil. Začal se plně pracovat na projektu Apollo. Projekt Apollo se stane největším projektem v historii lidstva během období míru a Kennedy stojí plně za NASA. Sověti na Kennedyho plán nijak veřejně nereagovali, pouze začali tajný program pod stejným cílem. Prezident Kennedy dokonce navrhnul Chruščovi spolupráci na přistání na měsíci a byť Chruščov ze začátku odmítnul, časem si uvědomil, že by mohlo jít o celkem dobrý nápad. Bohužel to už byl Kennedy zavražděný a USA vydal Lyndon B. Johnson a tomu Chruščov nevěřil. Po smrti největšího podporovatele projektu začínají být obrovské částky utracené na projektu hůře obhajitelné. Navíc válkou ve Vietnamu, mnohými sovětskými úspěchy a celkovou turbulencí v americké politice konce 60. let Amerika potřebuje nějaké vítězství. To se ale nestane a při raketovém testu 1967 během rychlého požáru kapsule rakety zahynou 3 astronauti. Na projektu v tomto bodě pracuje přes 400 000 lidí a opět se obrátí k von Braunovi. Ten navrhne obrovskou raketu Saturn 5. NASA ví, že dostane poslední šanci. Pokud to zase nepovede, už jim kongres další peníze neschválí. 21. prosince 1968 se Saturn 5 připraví ke startu na mise Apollo 8. Na palubě má 3 astronauty s cílem obletit měsíc a bezpečně se vrátit zpět. Mise je úspěšná a astronauti sebou přivezou fotografie Země z měsíce. Tento cíl už se vzdál v dosahu a konečně 20. července 1969 Neil Armstrong a Buzz Aldrin přistanou na měsíci v rámci Apollo 11. Amerika konečně vyhrála. Na přistání se dívá více jak 500 milionů lidí po celém světě. Během další 3 roku NASA vystřelí na měsíc několik dalších misí a Sovětský svaz svůj záměr dostat se na měsíc vzdal. Místo toho se zaměřili na založení vesmírné stanice na orbitu Země nazvanou Mir v polovině 80. let. USA, EU a Kanada začaly ve stejný čas plánovat svoji vlastní vesmírnou stanici, ale po rozpadu Sovětského svazu nechali nové rozkosy taky přidat. Dnes je ISS symbolem mezinárodní spolupráce, ale stanice stárne. Původně měla být v provozu jen do roku 2015 a toto datum bylo několikrát odloženo. V současnosti se ale přesně neví, jestli spolupráce s Ruskem zůstane či ne. NASA se v současné době soustředí na prozkoumávání hlubokého vesmíru, vracení se na měsíc a cestu na Mars. A záležitosti orbitu Země víc a víc přenechává na soukromých společnostech. No to by bylo pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a já se na vás těším u dalšího videa. Tak ahoj!